Takže dobrý den, já vás zdravím u dalšího dílu Dellinger Knife Academy. Pořád se bavíme o sérii Okami a dneska si ukážeme Nakiri. Oficiálně v Japonsku nůž na zeleninu. Nemá špičku, anebo má, mívá v těch modernějších verzích, má takový náznak špičky. Používá se primárně na zeleninu, protože má velmi malou kolíbku, takže doléhá krásně na celou plochu. Jinak je hodně bezpečný taky v případech toho, když máme třeba dýni nebo jakoukoliv kterou zeleninu, já to budu demonstrovat na okurce, tady jde spíš o tu techniku, že můžu ukrojit tlakem. To znamená, levou ruku mám na čepeli, zatlačím, ukrojím. Pokud mám nůž se špičkou, tak je tam přece jenom nějaká šance, že se mi ruka může smeknout a můžu se zranit. Tady u tohohle nože to nehrozí. Když už máme teda tu ukrojenou kurku, tak si ukážem, co ten nůž umí. Třeba v Japonsku se loupe okurka tímhle způsobem. Nakrojím a pomalu okrajuju celou tu okurku. Používá se na saláty, používá se jako jedna ze surovin sushi a v podstatě opatrně takhle ostrým nožem můžeme bez problému ukrojit jeden plátek. Musíme opatrně, chce to přece jenom trošku cviku, nůž je ostrý, tak aby z toho nebyl, jak se říká, finger food. Ukrojíme druhý, střed nám zůstává, okurku si takhle položím, můžu si ji překrojit, aby to bylo snazší a můžu krájet libovolně dlouhé nudličky, ty jsou ideální právě do toho sushi, do salátu, do čokoliv, nebo si ji můžeme takhle dát napříč a jak jsme zvyklí, tou naší kolíbkou nakrájet krásně nudličky třeba do salátu. Když máme nakrájenou okurku, tak můžeme vzít třeba, řekněme, mrkev. Můžeme ji krájet klasickým způsobem, nebo zajímavý způsob, který se používá taky v japonské kuchyni. Ukrojí, otočí a dostaneme z toho takové zvláštní tvary. Ta zelenina sám nerozvařuje a dobře se jim drží vůlkama. Já si myslím, že ten nůž je hodně zajímavý. Neměl by podle mého názoru chvět v žádné kuchyni už kvůli té bezpečnosti, protože u většiny činností při krání nebo v kuchyni v podstatě tu špičku vůbec nepotřebujete. Takže za mě jako takový sympatiák do kuchyně a pokud chcete vidět další nože, tak se podívejte zase na další díl Knife Academy. Dellinger, teď už na ostrov.